Rozluštění německých vojenských kódů pomohlo změnit průběh druhé světové války. Domnívám se, že Turingův osobní přínos byl pro naše vítězství ve válce naprosto klíčový. Geniální matematik Alan Turing položil základ fungování dnešních počítačů. Se však uznání nedožil. Je hrozné, že jeho život skončil tak tragickým způsobem. Kryptoanalytik ve středu ve 20 hodin na CS History.